Když Arthur Conan Doyle na počátku 20. století vymýšlel postavu svérázného detektiva Sherlocka Holmesa, asi ani náznakem netušil, že vytvořil fenomén, jenž bude žít svým vlastním životem. Vedle řady dalších tvůrců se o jeho životní eskapády starají ukrajinští autoři ze studia Frogverse, kteří již delší čas pracují na adventurní sérii s geniálním detektivem a špatným houslistou v hlavní roli. Poté, co jsme poznali Sherlockovo mládí v Chapter 1, se vývojáři vrátili ke svému nejtemnějšímu příběhu The Awakened, v němž musí Holmes společně se svým věrným přítelem Johnem Watsonem čelit hrůzám Lovecraftovského mýtu. Ústředním hybatelem děje titulu Sherlock Holmes The Awakened se totiž stane pátrání po kultu uctívajícím prastarou božskou bytost Cthulhu. Díky tomu se z upršeného Londýna dostanete na psychiatrickou kliniku do Švýcarska či do bažin v New Orleans. We had nippy nights. It makes one yearn for rainy London. Nejedná se ovšem o klasickou popcornovou jízdu ve stylu Indiana Jonese, ale spíše o pomalu se rozvíjející květinu s hororovým pylem uvnitř. Zrníčko po zrníčku do vás bude vstupovat pochybnost o tom, zda je Sherlock schopen vyrovnat se s tak intenzivním tlakem na duševní rovnováhu, která je po Chapter 1 dost nalomena. Osobně jsem si plíživě dekadentní děs ve stylu H.P. Lovecrafta hodně užíval, i díky povedené české lokalizaci v podobě titulků. A musím studio Frogverse pochválit za citlivě provedenou fúzi dvou zdánlivě nesourodých světů. Jenže když se zamyslíte více, tak zjistíte, že Doyle a Lovecraft pracovali s hádankami a tajemnem stejně zručně, takže vám The Awakened najednou vychází jako logická volba. Viktoriánský horor s rostoucím napětím a bez zbytečných jumpscarů a podobných hovadin prostě funguje skvěle. A tak autorům odpustíte i občas za vlasy přitažené dialogy či některé logické lapsy. V rámci 8 kapitol rozklíčujete několik vražd, záhadných zmizení a dalších mystérií, jež vás vždy posunou k nové hádance až k závěrečné katarzi, která ovšem byla na můj vkus až moc utahaná a ukecaná s přihlédnutím k průběhu hraní. U Sherlock Holmes The Awakened tedy do puntíku platí, že cestu k cíli si užijete více než konec příběhu. Během asi 10 hodin totiž sledujete, jak se bortí Sherlocková osobnost trpící vedle geniálního úsudku i několika menšími nedostatky. Naštěstí po boku detektiva stojí jeho věrný přítel Watson a ze slepé uličky oba hrdiny vyvede Mycroft Holmes, který se objeví v příběhu jako klasický Deus Ex Machina prvek. Obecně lze říci, že Chapter 1 měl promyšlenější a modernější scénář, ale The Awakened dopředu pohání pohlcující hororová atmosféra, přinášející nutkání dojet hru na jeden zátah. Přestože si vás Sherlock Holmes The Awakened zaháčkuje touhou zjistit, jestli se čachry prastarého kultu podaří zrealizovat, narazíte na řadu mantinelů, které dokáží vyloženě zabít ducha hry. Zkrátka a dobře, na The Awakened lze pozorovat řadu mechanismů, které i přes remake nezapřou zastaralé adventurní přístupy, jež autoři v předchozím titulu Chapter 1 vyřešili elegantněji. Přitom jádro hratelnosti vůbec není špatné. V rámci pobíhání po víceméně uzavřených oblastech sbíráte důkazy, analyzujete místa činu, dedukci odhalujete osobnosti postav a to vše pak proberete v takzvaném myšlenkovém paláci, jenž vytvoří teorie posouvající pátrání k novým indiciím. Jenže všechno zde působí polovičatě. Některé mechaniky z předchozího dílu využijete třeba jen jednou, dvakrát v celém průběhu, což ve výsledku působí dost na sílu a hlavně zmatečně. Například v Chapter 1 se zakládala celá řada důkazů na pátrání v archivu, takže jste na něj neustále mysleli. V The Awakened se nutnost zabrouzdat do souboru hrdinových vědomostí objeví všeho všudy třikrát, takže si na něj vzpomenete v krajní nouzi při jednom ze zbytečných zákysů, na něž v aktuálně posledním Holmesově dobrodružství narazíte. Ony záseky jsou tvořeny především nutností připnutí indicie na herní plochu, aby se vám otevřela možnost při hledání důkazu či pro spuštění dialogu. Hned v první kapitole jsem běhal kolem chatrče maorského sluhy hledajíc klíč, než mi došlo, že musím doslova klíčovou indicii aktivovat, aby mého neomylného genia napadlo podívat se na věšák, na němž kýžený předmět visel.
Stejně tak jsem při monitorování místa činu náhodou objevil pozici nezbytného důkazu, ale nemohl jsem jej vyzvednout, dokud jsem si neprošel kolečkem detektivní práce, kterou autoři pro příběh nalinkovali. Když však pomineme nutnost projít nezbytnými záchytnými body, tak si Sherlock Holmes The Awakened hraje velmi slušně. Až na několik výjimek dávají logická řešení hádanek a záhad smysl, takže máte radost z jejich objevování. To ještě umocňují rozhovory s postavami, které jsou profesionálně nadabovány, což je ovšem vykoupeno menším větvením dialogů, za to ovšem kompletně lokalizovaných do naší mateřštiny. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise, and all I could see was him kneeling at your door. Bohužel vám při zajímavých rozmluvách vytane na mysli řada otázek, na něž nedostanete uspokojivou odpověď a můžete si ji pouze domyslet. Brilliant detective flatmate in the pursuit of a cult of kidnappers, even as I fear it may destroy him. I'm tired and hungry, and I have not had a good bath in weeks, and yet despite it all, I feel alive. Any more questions? Good heavens, sir! Práci s vedlejšími příběhovými linkami zkrátka Sherlock Holmes The Awakened nezvládá tak dobře a měl by si vzít příklad ze svého staršího bratříčka Chapter One, kde se lépe propojily nepovinné a vedlejší úkoly s ústředním dějem. Jako omluvu můžeme brát hororovější zaměření titulu, v němž by větvení činností značně naředilo pečlivě budovanou atmosféru. Zdánlivá svoboda hráče je tak vyměněna za intenzivnější pojetí příběhu, což nemusí být nutně špatně. Your freedom awaits. I am coming, Josephine. Obdobný přístup jako k hratelnosti se projevuje také u audiovizuální stránky. U grafiky se totiž setkáte s moderní prací se světlem a musí se nechat, že některé lokace v Sherlock Holmes The Awakened opravdu prokoukly. Především halucinogenní sekvence v temných hlubinách Lovecraftovského podsvětí vypadají skvěle. What is this place? Where am I? Ale vedle toho narazíte na doskakování či problikávání textur, nedokonalé modely objektů a pochybnou mimiku postav. Nejvíce praští do očí špatná synchronizace rtů s mluveným slovem, ale občas jim směle konkurují neadekvátní emoce postav při dialozích. A Geraltovsky sebevražedné seskakování schodníku na cestu raději více nekomentuj. Pokud se ovšem držíte na linkované cesty příběhu, tak na velkou část nedokonalostí ani nenarazíte. Jestli jste si však zvykli prozkoumat každý kout jako v otevřenějších lokacích Chapter 1, budete v The Awakened spíše nepříjemně překvapeni. Ušetřím vám čas a prozradím, že šmejdění po lokacích není téměř třeba ani pro lovce trofejí, protože většinu získáte v rámci plnění příběhových úkolů. Byl jsem sám až překvapen, že platina cinkla během recenzování jen tak mimochodem. Přísnější měřítko tak snese pouze zvuková stránka titulu Sherlock Holmes The Awakened. O povedeném dubbingu jsem již mluvil. Nyní přidám také hudební podkres, který v sobě nese dědictví předchozího dílu. Sice se netlačí tak dopředu jako při pobíhání po fiktivním středomorském ostrově Cordona, ale stojí za to se do něj zaposlouchat. Při závěrečném zhodnocení se ve mně bijí dva protikladné přístupy. Titul Sherlock Holmes The Awakened je v rámci hratelnosti chudším bratříčkem předchozího Chapter 1 v téměř každém ohledu, ale svůj skromnější přístup otevřeně přiznává. Audiovizuální stránka dokáže příjemně překvapit i zaskočit, ale ve srovnání se současnou 3Ačkovou tvorbou neobstojí. Hlavním trumfem je z mého pohledu příběh, který mě i přes občasné záseky pohltil a užíval jsem si ho, což bude zapříčiněno mým kladným přístupem k tvorbě H.P. Lovecrafta. Jeho spojení s Holmesovským univerzem se podařilo a už jen proto se vyplatí dát Sherlock Holmes The Awakened šanci. Kvůli dějové lince v hororově viktoriánském duchu jsem ochotný odpustit tvůrcům i některé nedostatky. Zda to bude u vás podobně, musíte posoudit sami. Pokud se vám naše recenze líbila, budeme rádi za váš like. A jestli nechcete přijít o další videa, sledujte náš kanál.